já ho klidně můžu přidat. To není Tak čau lidi, tady Neblok, já jsem Kregerek, tady vedle mě je Nexo 3. Jo, čau lidi. Ohňostroj. Ten byl, pro mě byl včera předevčírem. Jo, a pokud si chcete napsat jako aby s námi natáčel ještě jeden Slovák, tak klidně pište do Tak já to stříhnu a vrhnem se na ten minifilmek. O dvou bratrech, čau. Ach jo, jdu si zapařit na kompu. No, pak by se měl zbudit bráchu. Tak já jdu zbudit asi bráchu. Ne, tudy ne. Sakra, tudy. Kouknu se, proč tady svítí. Točka, tak to je jedno, tak já jdu dolů. Kolik je hodin? A ještě si schrupnu. Brácha, vstávej! Co je? Vstávej! No, jdeme na snídaní. A hurá, konečně žrádlo. Nekecej. Ach jo. Jídlo, to stačí. Sakra. To musím dotáhnout. Ježíš, pečená brambora, jako vždycky. Žeru. Fuj. Počkej, já si musím zavolat nějakému týpkovi. Ach jo. Já počkej, tady, tak ho zavolám. Ach jo. Měli bychom vyrazit do hospody. No, dítě noc. Sakra den. Tak pojď do hospody. Co se to kurva sakra furt děje? Nejdřív je noc, teď je den. Sakra, já zapomněl vrátit žrádlo. A to je jedno, já se ho nechám na cestu. Jom. Jadadý. Brácho, jdeš nebo tady stojíš? Obojí. Pojď, prosím tebe. Ještě tu zamknu. Dobrý. Jom, já se po cestě s ním. Ještě to? To je divný. Fuj. Proč tu nikde není koš? Snad už tam nebrácha. Teda kdo zamykal dveře. A to je jedno. Dítě tu. Dále je otevřeno. No, tak. Já bych poprosil jedno pivo. A bude to Pettingotu. Ne, sakra, tam to házím. Ne, sakra. Tady 1, 2, 3, 4. Tak. Dík a pivo vám nedám. Ne, kecam, na. Chytej, brácho. Mám se ti to rozbilo. Hej, ten hospodský blbej. On nám dal 2 piva místo 1. No tak víš co, ty piva se necháme, já to doma dopiju snad. Asi 7. Tak nashledanou, já jdu domů. On tady není. Teď můžeš. Ach jo, počkat, musím tady zahrabat tento jídlo. Ne, tudy. To je snad dobrý. Tak jdeme. Zkouš. Ach jo, tak já jdu pokračovat dál. No. Ach jo. No to byl konec tohohle minifilmu, díky. Ano. A my jsme byli Neblok a tady je Nexo 3. Ano. A já jsem Kregerek. Prosíme, sdílejte toto video, dávajte lajky, odběry a to je tak všechno. Počkej, a ještě něco. IPčko je dole, to bych věděl, a ještě něco, když tak do dalšího minifilmu uděláme možná intro, no vlastně bude let's play. Bude let's play na téhle parcele a jděte na VARP hrát 8, tady to je reklama, na VARP hrát 8. Jo, a IPčko tohohle serveru je dole, je to na 1.5.2.
my tady budeme co A když tak nás nejčastěji. hledejte. Hledejte nás pod jménem Nexo_3 a Velký Krager. Jo, A to bylo pro tento minifilm vše a my se s vámi loučíme. Nazdar. čau ďáďa, čau Genko.